Milosrdenství Hospodinova plná je země. Milé děti, milí přátelé, sestry a bratři, já vás tady pěkně vítám při bohoslužbách ve Vyšenském evangelickém kostele v neděli 26. dubna. Je to vlastně poprvé, co se takto scházíme v kostele, byť jsme tady vlastně jenom v prázdném kostele, vy jste doma u obrazovek počítačů, ale jsem rád, že se takto můžeme sejít, je to vlastně možná takové znamení, že v brzké době se budeme scházet tady opět společně a veřejně. A v této chvíli na začátek těchto bohoslužeb zaspíváme píseň číslo 146 Chvalná duše Hospodina. Pane, děkujeme ti za každou radost, kterou jsme mohli v uplynulých dnech prožít. Děkujeme ti za všechny, kteří nehledí jen na zisk a peníze, ale vidí, že důležitými hodnotami v životě je pomoc bližnímu, pravda, společenství, prospěch druhých lidí, otevřené srdce. Každé dobré slovo. Děkujeme ti za každý dobrý čin. Děkujeme ti za naše bližní a děkujeme ti za to, že ty nás máš rád. Takové,
jací jsme. Amen. Dnešní první čtení je z knihy Žalmů, Žalm 136. Chválu vzdejte Hospodinu, protože je dobrý. Chválu vzdejte Hospodinu, protože je dobrý, jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Bohu Bohu, jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Pánu Pánu, jeho milosrdenství je věčné. Jedině On koná velké divy, jeho milosrdenství je věčné. Nebe se učinil důmyslné, jeho milosrdenství je věčné. Zemi na vodách překlenou oblohou, jeho milosrdenství je věčné. Učinil veliká světla, jeho milosrdenství je věčné. Slunce, aby vládlo ve dne, jeho milosrdenství je věčné. Měsíc a hvězdy, aby vládly v noci, jeho milosrdenství je věčné. Když jsme byli poníženi, rozpomněl se na nás, jeho milosrdenství je věčné. A vyrval nás našim protivníkům, jeho milosrdenství je věčné. Veškerému tvorstvu dává pokrm, jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Bohu nebes, jeho milosrdenství je věčné. Slyšeli jste první čtení. Budeme nyní zpívat píseň číslo 675, Přitiš, přijď duchu stvořiteli. Našeho a Pana našeho Ježíše Krista. Z první epištoly Petrovi z druhé kapitoly přečtu verše 21. až 25.
jste přece byli povoláni. Vždyť i Kristus trpěl za vás a zanechal vám tak příklad, abyste šli v jeho šlépějích. On hříchu neučinil a v jeho ústech nebyla nalezena lest. Když mu spílali, neoplácel spíláním, když trpěl, nehrozil, ale vkládal vše do rukou toho, jenž soudí spravedlivě. On na svém těle vzal naše hříchy, na kříž, abychom zemřeli hříchům a byli živi spravedlnosti. Jeho rány vás uzdravily, vždyť jste bloudili jako ovce, ale nyní jste byli obráceni k pastýři a strážci svých duší. Tohle děti, já vás také zdravím v této chvíli ze Přeckého evangelického kostela a přeji vám hezkou neděli. Nedělní škola byla minulý týden, kdybyste chtěli, ještě jste ji neviděli, je možno také se na ní podívat na YouTube kanálu Přeckého evangelického sboru. Jinak vám přeji, aby se vám dobře dařilo doma i při všem tom učení, které také musíte absolvovat, když do školy nechodíte. Vím o některých z vás, protože měl jsem možnost teď v týdnu, v úterý jsem objížděl některé z vás, kteří navštěvujete biblické kroužky a nedělní školu. Mluvil jsem o to s vašimi rodiči, nebo viděl jsem některé z vás a moc mě to potěšilo a zjistil jsem, že už se docela do školy těšíte, tak vám přeji, aby se vám toto vaše přání splnilo co nejdříve. A nyní pojďme, mý přátelé, sestry a bratři, se podívat na ty biblické texty, které jsme slyšeli. V prvé řadě bych chtěl připomenout, že dnešní neděle se nazývá Misericordias Domini, milosrdenství Páně. Co nám to připomíná? To, že už Hospodin byl také možná proti očekávání, jak je známo, že starý zákon Hospodin ve starém zákoně pouze tvrdý, také dovede být milosrdný. A dovede milosrdenství provázet ty, kteří v něj věří, kteří ho následují. Ale dovede být někdy milosrdný i k těm, kteří ho opustili, nebo i k těm, kteří jsou tvrdí. Je to možná taková boží pedagogika k tomu, aby člověk našel cestu jeden ke druhému. I v těchto dobách koronavirových jsem já osobně zaznamenal a všiml jsem si v té atmosféře, v těch místech, kde jsem se pohyboval, jak lidé naraz měli k sobě blíž. A možná se ukazuje, že to boží milosrdenství i dnes ve světě působí, možná právě i v těchto dnech a v těchto chvílích. A za to skutečně můžeme být vděční. A vděční za to můžeme být i proto, že někdy se nám zdá, že ten svět je příliš tvrdý, že se v něm děje mnoho zlého. Ale věřme, že Hospodin je tady od počátku světa, od jeho stvoření, že vlastně jeho, řekněme, panování, králování nebo působení, můžete si vybrat, který termín chcete, který vám je blížší, je delší než jednotlivé epochy lidských dějin. A to je svým způsobem nadějné. On položil základ této zemi, kterou stvořil, a za to mu můžeme děkovat. On provázel také svůj lid z Egypta, z egyptského otroctví, až do země zaslíbené. A také jsme tam četli, slyšeli, tak jak Mirek to četl v tom žalmu ve verši 23., že když jsme byli ponížení, tak se na nás rozpomněl.
Hospodin je věrný právě i tehdy, když se nám třeba nedobře daří, nebo když nás někdo ponižuje. Bylo tam napsáno, vyrval nás protivníkům. Čili to pro nás jednoznačné povzbuzení. Nebojíme se, ale naopak vzdávejme chválu Bohu nebes, protože jeho milosrdenství je věčné. Může to znít samozřejmě jako paradox, když konfrontujeme toto slovo milosrdenství s tím, co všechno zlé člověk dovede udělat jeden druhému. Ale přesto to milosrdenství tady je a každý člověk může být toho milosrdenství schopen. Možná právě tehdy, když Hospodin vůči němu projeví určitou velkorysost. Slovo z první epištoly apoštola Petra z 2. kapitoly od 21. do 25. verše nás přivádí k pohledu na Ježíše Krista, který trpěl, byl ukřižován, byl pronásledován. A všichni víme, že to nebylo nic spravedlivého, že byl ponížen. Ale možná ku podivu, překvapivě, se nebránil a, jak tam bylo řečeno, neuplácel spíláním, když trpěl. Ale vkládal vše do rukou toho, jež soudí spravedlivě. Možná právě tento přístup, když se nám nemusí vždycky líbit. Jako lidé jsme zvyklí, že je potřeba vždycky bojovat. Někdy až do posledního dechu, pokud jsme bojovníci. A na druhé straně, možná ten přístup, to, že se někdo nebrání, že se stává obětí lidské agrese a nenávisti, má hlubší kořeny v tom, že ve své hloubce, řekněme ušlechtilosti, milosrdenství vůči těm, kteří jsou zlí, nakonec vyhrává. Ježíš zemřel, ale jeho rány vás uzdravily, napsal apoštol. Byli jste jako ovce, nyní jste byli obráceni pastíři a strážci svých duší. On zemřel, trpěl, ale také víme, že vstal z mrtvých, že překonal veškerou tu nespravedlnost, že se dočkal jakési, řekněme, lidskými slovy řečeno satisfakce. Ale tady nešlo o satisfakci, tady šlo o to, že on dal jako pastýř svých ovcí cíl a smysl života těm, kteří ho následovali. A to období, kdy apoštol Petr psal svou epištolu, bylo období, kdy křesťané byli pronásledováni, někdy to bylo okolo roku 90 našeho letopočtu Malé Asii. A hrozilo jim velké nebezpečí, že budou pronásledováni v celé oblasti Římské říši. A proto právě Petr připomíná, že to Kristovo utrpení mělo smysl. Byla to vlastně jakási příprava na utrpení těch, kteří Ježíše následovali a měli často přijít i o svůj život. Prolít svůj krev. Bylo to proto, také připomínal to apoštol Petr, proto, aby nezapomněli na to, že
V Ježíši Kristu a v jeho oběti se do světa vnesla skutečnost, která je silnější než to, co nás může zastrašit. A víme, že všichni diktátoři, všichni ti zlí, do sebe závidění. Chtějí prosadit své, dělají to často nevybíravými prostředky. Ale Petr právě připomíná, připomíná to nejenom těm svým souvěrcům a soukmenovcům, ale vlastně po 2000 letech to připomíná i nám, že víra v lepší příští, víra ve spravedlnost a v milosrdenství má svůj smysl i dnes. Vždyť Ježíš zemřel, ale vstal navzdory těm, kteří ho nechali popravit. A ti, kteří to viděli, uvěřili, zbavili se strachu z toho, že žijí ve světě, kde zlo vždy zvítězí. Často můžeme propadat skepsi a beznaději. Ale Ježíš vstal z mrtvých, je to vlastně taková jakási metafora, obraz toho, že se ani dnes nemusíme bát. Přestože se mohli lidé domnívat, že žijí ve světě, i my se můžeme domnívat a setkáváme se s tím, kde spravedlnost se nevyplácí, ukázalo se, že přesto to úsilí o spravedlnost mělo a má smysl. Už nás nefascinuje moc násilí. Víme, že je to skutečnost, která je silnější než to, co nás může zotročit. Ani ty problémy s koronavirem, které nás nyní sužují, i možné ty důsledky, které přijdou, nebudou jednoduché, ale i v těchto dnech, v těchto chvílích i později si můžeme připomenout a připomínat, že nejsme na to sami. Že máme toho nejskvělejšího průvodce, který zde byl, je a bude a který je k nám přes všechnu naši nedokonalost a zlobu milosrdný. Amen. A budeme nyní společně zpívat píseň z okruhu Teze Confitemini Domino Quoniam Bonus Confitemini Domino Alleluja. Svěřte se Pánu, neboť je dobrý. Confitemini Domino Quoniam Bonus Confitemini Domino Alleluja. Confitemini Domino Quoniam Bonus Confitemini Domino Alleluja. Confitemini Domino Quoniam Bonus Confitemini Domino.
společně řekneme přímou modlitbu. Pane, prosíme tě za naději pro každého z nás. Prosíme tě za rodiče i jejich děti. Prosíme tě za všechny podnikatele, které postihla současná situace. Prosíme tě, aby mohli brzy obnovit své aktivity. Prosíme tě za všechny nemocné, bez ohledu na duch nemoci. Prosíme tě, aby našli včas pomoc a uzdravili se. Prosíme tě za představitele vlády, za všechny, kterým je svěřena zodpovědnost za chod krajů, měst a obcí. Prosíme tě, slyši vládu na naši zem. Pokoře před tebou voláme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Nyní je čas na zborová prohlášení. Tak já vás ještě všechny pěkně vítám a zdravím při dnešních bohoslužbách. Chci vám jenom říci, že příští bohoslužby se budou konat za týden, v neděli 3. května. A k dispozici budou od 9 hodin na zborovém webu. Biblické online kroužky by se měly konat v pátek 1. května od 10 a od 13.30 hodin. Stejně jako potom od 3:45, od 3:45 seznámení s Biblí, také online. Sbírka při dnešních bohoslužbách je určena pro potřeby sboru. Částku, kterou chcete věnovat, můžete poslat na sborový účet vedený u FIO banky, nebo ty peníze si schovat v hotovosti a potom je předat zborové pokladní Drahomíře Widnerové, až se budou opět bohoslužby zde ve Mšeně konat v našem kostele. A v této chvíli ještě bych chtěl připomenout, že přišly pokyny ze synodní rady Česko-bratrské církve evangelické a staršostvo sboru zvažuje možnost obnovení veřejných bohoslužeb v našem kostele. Jejich obnovení bude včas oznámeno i přesný termín. A v této chvíli ještě, jak bývá zvykem, v této době, kdy se nemůžeme scházet fyzicky, následují pozdravy přes telefon. V této chvíli nás osloví vedoucí správního a organizačního odboru města Mšena, paní Vendula Šestáková, která zároveň má na starosti sociální záležitosti. Jak vás osobně zasáhla ta koronavirová krize? Já, jestli můžu mluvit sama za sebe, tak já na druhou stranu jsem to trošičku i uvítala, protože si myslím, že opravdu jako to hodně semklo lidi a ty lidi se vrátili zpátky trošičku nohama na zem a mají úplně jiné hodnoty, než měli předtím. My tím, že vlastně se staráme o seniory a starší občany, kteří jsou většinou třeba potřebují naší pomoc, jsou většinou osamělí, nemají na koho se obrátit, tak vlastně sledujeme, že i není třeba tolika potřeba pomoc od nás, protože strašně začala fungovat vlastně třeba sousedská výpomoc. Jak ta sousedská výpomoc vypadá? Tak na nás se obraceli právě třeba s prostředkováním nákupů, zajištění obědů, co jsme měli v rámci domova seniorů, spolupráci s pečovatelskou službou nebo zajištění léků. Máme takovou jakoby zpětnou vazbu z terénu, že hodně ty lidi jsou sami se postarali v podstatě jakoby o sebe nebo právě ve spolupráci, že se jim nabízeli sousedi, že není potřeba, aby využívali naše služby, že vlastně po domluvě třeba se sousedama nebo s rodinou jsou soběstační, vlastně jsou, jak bych to řekla, prostě jsou schopni se postarat sami o sebe. Já jsem si všiml, několikrát jste dávali výzvu prostřednictvím městského rozhlasu, ať se seniori přihlásí, kdyby někdo potřeboval. Ozval se takto někdo nebo funguje ta 100% ta sousedská výpomoc? Ne, máme tady i opravdu klienty, o které se staráme. Kdo to zajišťuje? Tohle to všechno
všechno se zajišťuje přes město Mšenota a nabídli se nám samozřejmě i dobrovolníci, jo? Takže nám pomáhají vlastně třeba s nákupama. Kdo jsou ti dobrovolníci? Nabídli se sami a dokonce se nám tady i nějaká organizace Sousedská výpomoc se nám nabídla, že kdybychom potřebovali, tak vlastně ještě můžeme se obrátit na nějakou takovou sousedskou výpomoc. A jak vy to vnímáte osobně, protože vy máte taky rodinu, jak to vaši rodinu nějak pustilo nebo změnilo třeba rodinný život, zvyklosti? Já si myslím, že u nás se to zase tolik nezměnilo, že my se snažíme prostě tak jako mít vzájemně jako dobrý vztahy a myslím si, že jako asi nějakým způsobem se nás to zatím nedotklo. Vaše dcera je zdravotní sestra, jak ona to vnímá z pozice zaměstnankyně Mělnické nemocnice? No tak ona to bere v podstatě jako poslání, ona má prostě už od narození takovou empatii vůči lidem, takže ona výborně vychází i s lidma a myslím si, že vůbec by neváhala, že kdyby bylo potřeba cokoliv, tak jako jde a nebude přemýšlet nad tím, co by to třeba pro ní obnášelo. Já jsem si ještě taky všiml, že když lidé šili roušky, tak samozřejmě pro domov seniorů, ale také to přinášeli k vám na městský úřad. Vy jste je rozdávali, byl zájem o ty roušky, nebo jak to bylo organizováno? My jsme to měli tak, že vlastně jsme vyhlásili do rozhlasu, kdo bude potřebovat roušky, že samozřejmě zdarma rozvezeme v rámci města. Takže jsme rozvážili roušky a to, co vlastně jsme dostali od dobrovolníků, tak pak jsme vlastně udělali venku takový věšák na roušky, kde tam jsme vlastně napsali poučení, jak teda s těma rouškama zacházet a u těch dobrovolníků jsme tam vždycky ty roušky pověsili. Podle potřeby si každý bral. Teďka máte možnost pozdravit účastníky nedělních bohoslužeb. Co byste jim vzkázala? Tak já bych jim vzkázala rozhodně, ať se drží, ať vlastně jako v podstatě i nám všem vydrží ta nálada toho ochota pomáhat vlastně druhým a neuzavírat se jenom sám do sebe a v podstatě tak jako opustit trošičku ten konzumní styl toho života, co bylo vlastně před tím koronavirem, takže vlastně hodně zdraví a prostě držte se. A také nás pozdraví účastník biblického kroužku na faře Kuba Šesták z Chorušic. Kubo, já tě moc zdravím do Chorušic a zeptám se tě, jestli tě překvapilo ta doba koronavirová, nebo v čem tě to překvapilo? Ano, překvapilo mě to. A co tě překvapilo? Že nemusíš chodit do školy? No, že zůstaneme doma, že nemusíš do školy. A je to dobrý, když můžeš takhle být dlouho doma? Užíváš si to? Jo, ale rád bych se vrátil do školy. A co děláš? Pomáháš nějak mamince a tatínkovi? Ano, na zahradě. Chodíš někam třeba na výlet s bráchou nebo s rodičema? Na výlet nechodíme, ale jezdíme na kole. Vadí ti něco teďka na tom, že nemůžeš třeba někam chodit a jezdit jako dřív? Ne, ani nevadí mě to. Máš možnost pozdravit účastníky bohoslužeb? Můžeš klidně pozdravit nebo popřát, můžeš oslovit jako přímo. Že ať této období přežijeme ve zdraví. Tak jo, Kubo, já ti moc děkuju a měj se hezky. Ahoj. A jak vnímá a prožívá dnešní dobu, členka sboru Lenka Sadílková se dozvíte za několik okamžiků. Dobrý den, sestro Sadílková, já vás zdravím a chci se vás zeptat, jak vlastně prožíváte teďka tu dobu koronavirovou? Koronavirová doba u mě je stále stejná, nechodím do práce klasicky jako dřív. Vůbec nic se pro mě nezměnilo, naštěstí. Prostě úplně normální doba pro mě. Vůbec nic se nezměnilo? Ani nějaká hygiena? No tak jistě, kvůli té hygieně teda, jako to jo, jistě. Ale jinak, co se týče mý aktivit jako takovej, tak se nic nezměnilo. Vy pracujete vlastně v bývalé evangelické faře v Nebuželích, kde vlastně působí občanské sdružení Zahrada. Jak to tam prožíváte společně? Tak je pravda, že tam klienti ty teda ještě předtím, než začala tenhle úplně, jako než ta karanténa nastoupila, tak už vlastně nesměli ven radši. Takže ty jsou pořád vevnitř, jenom to u nich střídáme teda my a taky radši se střídáme v menším množství než běžně teda. Takže tam chodíme vlastně teď na 12, takže jinak, aby jsme se tam tolik najednou nás nebylo jako běžný provoz.
Jenom ta hygiena to prostě všude teda se musí dodržovat, se tam hlavně, to znamená, že i tam roušky a všechno furt každou chvíli mají prát, ručníky a tak dokola. Vy jste říkala, že pro vás je to jakoby, že se jakoby nic nezměnilo, to znamená, že vlastně ani nemáte strach z ničeho. Ne, to jsem ani neměla, naštěstí teda, mě nic takového nepotkalo, abych se obávala. Co byste vzkázala účastníkům bohoslužeb? Hlavně ať všichni to berou tak, že bude klíp a že to brzy skončí, doufejme. Hlavně ve zdraví všichni, ať zůstáváme v naději v lepší zítřky. Povstaneme nyní a soustředíme se na svou poslání z Janova evangelia z 10. kapitoly od 11. do 15. verše. Já jsem dobrý pastýř. Dobrý pastýř položí svůj život za ovce. Ten, kdo není pastýř, kdo pracuje jen za mzdu a ovce nejsou jeho vlastní, opouští je a utíká. Když vidí, že se blíží vlk a vlk ovce trhá a rozhání. Tomu, kdo je najat za mzdu, na nich nezáleží. Já jsem dobrý pastýř, znám své ovce a oni znají mne. Tak jako mě zná otec a já znám otce. A svůj život dávám za ovce. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní na tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. A na závěr našich bohoslužeb v této chvíli se s vámi loučím. Ahoj děti, nashledanou a sejdeme se opět za týden. A zaspíváme na závěr ještě píseň číslo 672 Dej nám moudrost, odvahu.